Takže dobrý den, vítejte u dalších tipů a triků pořadí druhé vydání. Dneska si ukážeme opět jednoduchý tip, jak stáhnout video z YouTube bez pomoci nějakých externích stahovačů nebo doplňků pro prohlížeč. Opět nám bude stačit standardně nainstalovaný prohlížeč a ukážeme si, jak to jde dělat jednoduše. Takže nalezneme si na YouTube požadované video, které si chceme stáhnout. Například toto, pro ukázku nám bude stačit. Můžeme se na něj samozřejmě podívat, ale my si ho chceme stáhnout, takže do adresního řádku internetové adresy si před adresu YouTube vložíme jednoduché slovo kick, centrujeme, prohlížeč nás přesměruje na adresu kickyoutube.com už s adresou námi požadovaného videa. Zde to trvá malinko déle, protože se nám obraz nahrává a toto předvádíme už na starším notebooku. Vidíte, že námi požadované video se zde načetlo. Zde v liště si můžeme vybrat požadovaný výstup námi staženého videa nebo formát, námi požadovaného videa. Takže máme zde několik voleb. Nás zajímá v tomto případě video jako takové, necháme si standardně formát MP4. Pokud by šlo o video v HD, tak si můžeme zde zatrhnout HD. Pro ukázku si necháme MP4. Najdeme si na zelené tlačítko Go, levým tlačítkem myši potvrdíme. Vidíte, tlačítko se nám změnilo na popis down, ale neklikáme levým tlačítkem myši, ale pravým tlačítkem myši a uložit odkaz jako. Vybereme si, do které složky si chceme stáhnout námi požadované video. Zde můžeme změnit název videa a dáme uložit. Video se nám stahuje. Zde říkám, máme podporu pouze v našem případě přes CDMA připojení na internet, takže to trvá malinko déle než u vás doma. U vás doma by to bylo opravdu v rychlosti zřejmě několika sekund. Tak. Prohlížeč si můžeme v tomto případě zavřít a video si otevřeme. Vidíte, že máme video staženo bez problémů, opět bez jakýchkoliv nějakých doplňků. Je to opět jednoduchý tip, s kterým si poradíme i u cizího počítače, kde nemáme třeba možnost si nainstalovat nějaký doplněk. Takže to by pro dnešek bylo vše. Příště si ukážeme, jak si stáhnout zvukový výstup z námi požadovaného videa, což se hodí například pro nějaké videoklipy, nebo pokud si chceme video nebo z videa stáhnout zvuk, jako podcast a podobně. Takže mějte se hezky a těším se příště zase na shledanou.